Davide, my jsme se při zápase bavili o tom, že pokud dnešní zápas zvládneme, co jsme zvládli, tak jsme zpátky ve hře o druhé místo. Co už jsme, jaká je momentální nálada po tomto vítězství? No tak teď je nálada určitě skvělá, ale dnešní vítězství bylo vlastně založené už podle mě v těch zápasech předtím, že za poslední tři zápasy jsme dostali jeden gól a útočníci se výborně vracejí a podporují nás v obraně a golmani chytají skvěle a teď to docela sedlo. No. Zdá se, že momentálně jsme celkem dost ve formě, protože dneska jsme hráli proti hokejovému týmu, který skutečně hraje hokej, chce dávat góly a přesto jsme udrželi vzadu nulu. No tak, já myslím, že se proti takovému týmu hraje líp než proti těm, co jsou níž v tabulce, protože hrajou hokej a jsou tam i díry ve obraně a můžeme tam do nich jezdit. No. Oni teda sice ze začátku hodně bránili, ale po tom prvním gólu to museli už trošku otevřít. A určitě je to cenný vítězství, ale tři body jsou jakoby jako s každým jiným týmem. Ještě se zeptám, dneska přijelo poměrně hodně budějovických fanoušků, ale jak se postupem času ukázalo, nejdřív postupně hodně fandili, ale pak je ty naši fanoušci překřičili, vidíš to tak? Já si myslím, že bylo dobře, že tady byli, protože ty naši vlastně byli vyburcovaný ještě tím a potom už se svezli ty naši na té euforii, když jsme vedli 4-0, 5-0, takže to potom už byla paráda.